Pecka, díky. Dobrý večer. Já jsem se jenom chtěla zastavit na chviličku, abyste si uvědomili, jak mi to jako sluší dneska, jo. Jako, že jsem vlastně taková jako mnohem víc rozzářená než normálně, jo. Že jako jsem taková energická, prostě hrozně fajn, taková pohodová, že byste si se mnou chtěli povídat. Jako od minule dost rozdílná. No a jako je to tak a já se samozřejmě s váma chci podělit o ten recept, protože na to mám recept. A já totiž spím s Davidem Hasselhoffem. Jo, jako já vidím ty závistivý pohledy, OK. Jako jenom, že vy můžete taky, jo. To není jenom pro jednoho, to stačí si pořídit takovouhle masku, teda pro partnera, a pak je to jako vyřešený, jo. To jako není jenom pro lidi, co chodí třeba s Václavem Klausem mladším, nebo s někým, kdo se jim nelíbí, ale zase OK, kupuje kabelky, jo. To je i prostě pro páry, který třeba jsou spolu dlouho, jo. A tam je takový ten stereotyp, který vy chcete třeba nějak rozvinout, vybudit, nebo jste takový jako super pár, který má rád humor, legraci a můžete tvořit jako legrační vtipné dvojice, jo. Třeba taková jako Dana Drábová s Liliputem z pevnosti Bojard, jo, nebo Táňa Fischerová s Hitlerem, nebo třeba zpěvák Ortelu z Beyoncé. I když on jako na ty polomáčinky úplně není, tak to může být, jo. Sranda doma. Nebo máte úplně opačný problém, jo. Vaše partnerka je tak krásná, tak moc se vám líbí, že jako dlouho nevydržíte, no tak ji prostě nasadíte bohdálku, je po problému. Já jsem chtěla mluvit dneska o něčem jiném. Samozřejmě. A to je největší role ženy, jo. A teďka jako nemyslím madrace. Já bych se nechtěla tu znovu obouvat do žen, to už tady bylo, jako to dělá každý prostě, jenomže to nejde jinak, jo, protože ženy si to jako za to můžou sami, protože oni dokážou ty věci dovést do toho jako naprostého extrému a to nejenom, když vaří na čtyřech plotnách, ale je z perioda, jo. Nejvíc se to v nich totiž zedmé, když se dostanou ke své největší životní roli a to je role matky. Jo, je to tak. Prostě to se pak normálně přepnou, jak, já nevím, kdyby jim někdo řekl nějakou nepravděpodobnou zprávu, jako že skoksovaný forej prcá ovčáčka v Sixince kapli. Prostě něco, bizár. A oni prostě přehoděj tu výhybku a pak jako z té v celku sexy šťávy se stane taková umouněná bioteroristka, která nejenom, že jako zahodí kočár, jo, OK, no to jsme si zvykli, jo, ale ona vyhodí i šampon a boty. Nevím, jestli jste to zaznamenali, ale chození bosky je teďka na boso, je hodně moderní mezi matkama. Jo, oni to dost jedou, je to markantní, zejména teďka v zimě, jo, kdy si dají tu péřovku, prostě kulicha, šálu, čepici, prostě se celý zabalej a potom mají bosí nohy a na Facebook postují ty fotky, jako vánoční procházečka po hodinda, nebo na trzích, na svařáčku, mňami, mňami. A teďka vy tam vidíte ty bosí nohy, jako ty omrzliny, úplně z první dobré, ale oni k tomu vedou i ty svoje děcka, jo. Což znamená, že jakákoliv kravina, prostě masivně potvrzená matkama, se stává pravdou, jo. Ale matky mají taky jako dost nereální představy, že jo, o těch svých děckách. Jo, tak takový ty očekávání, jako ten můj malý genius, to prostě, on bude Mozart, nebo aspoň Karel Gott, anebo dostane Nobelovku. A pak z něj prostě vyroste zmrt, který na učňáku strčí svýmu spolužákovi do prdele hadici se stlačeným vzduchem. Ale prostě je po nadějích, po životním programu. Ale matky jsou vynikající i v tom, jak oni prostě dokážou expandovat, jo. Mimi bazár, OK, tomu se nemůžeme vysmívat, protože tomu se nemůžeme vysmívat. Ale oni už teďka se dostali i na jiný sociální sítě, fakt tam jako hodně dobře fungujou. Třeba si dávají i profilové fotky, jo. Hodně měnějí teďka na Disney postavičky. Nechci se nikoho tady dotknout, jestli jí máte. A oni k tomu připíšou vždycky. Změnila jsem si profilovou fotku na Disney postavičku jako boj proti rakovině dětí. Jakože wow. Jo, jako fakt si myslíte, že to funguje? Jako mám vytahaný břicho po porodu, nemohla by si tam dát Pocahontas jako boj proti vytahaným břichům?
Nejhorší ale je, že ty ženský si za týden tu profilovku zase změní, jo. Takže rakovinka vyléčená, dobojováno, jo, fakt. Oni taky zakládají takový jako debatní kroužky, jo, na těch internetech. To je taky výborný, oni se tam prostě radí, což je super, proč chodit k doktorovi, když doma si to všechno probereme s kámoškama. A teďka, a navíc jich je víc, takže víc ví. A teďka jedna paní tam psala jako do nějakou otázku, jako debatu, ahoj, jsem Ro, jakože R-A-V, jakože nejím tepelně upravenou stravu, jenom syrovou, a nevím, jestli vadí, když polikám manželovo semeno, když on má teplotu. Což je teda hodně na debatku, tak já doufám, že nějaký lachtan odpovím. Já jsem jenom chtěla říct, že jako už je jasný, že matky jsou důkazem, že už jsme jako lidstvo fakt dosáhli evolučního vrcholu a že už se to může celý uzavřít. Tak díky.